já jsem Ivan a dneska pro vás mám virtuální kapodastr od firmy Morpheus s názvem Kapo, který je určený k tomu, aby váš nástroj nadladil virtuálně o 3,5 tónu po půltónových krocích, to znamená postupně o 7,5 tónů. Podladil váš nástroj. V realitě to vlastně funguje tak, že tu kytaru necháte naladěnou ve svým oblíbeným ladění a necháte tu krabičku pracovat za vás, stisknete ji, v podstatě nastavíte si preset, to znamená tu úroveň, o kterou chcete to ladění zvednout, a ona do vašeho zesilovače pošle informace už o jiných kmitočtech. Takže tu svou kytaru můžete nadladit vlastně o jednu celou kvintu, následně potom o jednu celou oktávu, a taky to Kapo funguje jako vlastně oktaver nahoru, to znamená, zůstane zachovaný váš původní signál a je obohacený z té krabičky signálem o oktávu výš, takže můžete vytvářet třeba efekty 12-strunné kytary. Aby to samozřejmě ta krabička byla schopná dělat, tak musí fungovat polyfonicky, to znamená, že přečte celý akordy, který do ní pošlete, čili není jenom na sola nebo vyhrávky, je to kompletně na cokoliv, co zahrajete. A takovou pozitivní věcí je zabudovaný USB výstup na boku toho pedálu, který umožňuje vlastně propojení s počítačem a sehrání nového firmního softwaru, který samozřejmě, jelikož vývoj postupuje neustále dál, firma Morpheus vás nenutí kupovat každý rok nový pedál s novým softwarem, ale můžete si ho upgradeovat a vlastně vylepšovat odezvu toho pedálu na vaši hru, zachování ataku, vlastně rychlost, s jakou přečte ten příchozí signál a tak dál. V podstatě všechny aspekty, které mají co dočinění tady s tímto typem zpracování toho signálu. Výhoda tohoto pedálu vlastně spočívá v tom, že nemusíte používat klasický kapodaster a blokovat si vlastně nějakou část krku toho nástroje. Můžete používat oblíbený obraty akordů. Je to taková rychlejší práce. A teď se budeme podívat na to, jak to zní ve skutečnosti. Představíme si ovládací prvky pedálu. K dispozici máme tři fucviče, tady tím úplně vpravo aktivujeme pedál, tady tím úplně vlevo posouváme vlastně to naše nadladění tady po té ose nahoru a tady tím fucvičem down zase potom zpátky dolů. Je to v podstatě úplně jednoduchý systém, takže nebudu zdržovat, rovnou se pustíme do testování. Nejdřív zahraju ještě s vypnutým tím pedálem náš výchozí zvuk, abyste slyšeli vlastně ten efekt v reále, a potom se budeme posouvat nahoru po těch jednotlivých půltónech a předvedeme si, jak ten pedál zní. Takže toto je náš výchozí zvuk. Teď se posuneme do toho presetu číslo 5, to znamená nadladění o 5 půltónů, a zkusíme si takový srovnání. Já ten pedál vypnu, zahraju klasický akord A-dur normálně na kytaře, klasicky hardwareově, a potom ho vlastně srovnám s akordem vytvořeným pomocí klasického matu E-dur, ale o 5 půltónů posunutým elektronicky nahoru, abychom si srovnali, jak ten procesor pracuje v přímým srovnání. Takže teďka zahraju akord A-dur, tak jak jsme zvyklí ho slyšet normálně na kytaře. A teďka aktivuju pedál Morpheus Kapo, hraju E-dur a v podstatě elektronicky zvednu ten akord na A-dur. Ještě jednou. No a pokračujeme dál, zase o 6 půltónů, 7 půltónů.
Posuneme se dál do režimu číslo 12, to znamená do režimu, kdy se nám z našeho původního signálu stane vlastně signál o oktávu výš. Tento režim asi nalezne uplatnění především u zkresleného zvuku, nicméně u čistého si můžeme vyzkoušet, jakým způsobem to zní. Posuneme se do režimu 12+, to znamená do režimu Octaveru, kdy nám vlastně na výstupu pedálu zůstává původní signál z kytary, akorát je obohacený o signál o oktávu výš a můžeme tak vytvořit třeba právě ten slibovaný efekt 12. struny kytary. Podíváme se, jak pedál Morpheus Kapo pracuje se zkresleným signálem. Máme ho teďka vyplay, takže zahrajeme si výchozí náš zvuk a potom se budeme zase plynule posouvat vlastně po té ose nadladěvání směrem nahoru. Teď si zase přepneme do režimu 12, to znamená vygenerujeme jednu celou oktávu z našeho původního signálu. Tady právě se dostáváme do takové docela humorné oblasti, protože vlastně tóny, které jste zvyklí mít normálně tady, tak máte o oktávu výš, to znamená, jako kdybyste hráli o celou oktávu nahoře, což je v podstatě jasný, ale v reále potom se nabízí spousta takových zajímavých efektů, které by vás normálně nenapadly, protože to zní opravdu kuriózně, takže si pojďme zahrát. A finálně si vyzkoušíme ještě režim 12+, to znamená režim, kdy nám zase zůstává původní signál, je obohacený o signálem o oktávu výš. To znamená v tom zkresleném zvuku spoustu možností, třeba i v sólech, zní to tak jako zajímavě, netradičně. Takže teď jste mohli vidět a slyšet, jak zní a funguje virtuální kapodaster Morpheus Kapo. Samozřejmě v tom čistém zvuku je trochu víc slyšet ta latence. Ten zkreslený zvuk je daleko plynulejší, doporučuji si to vyzkoušet na vlastní ruce a uši a zvážit možná vy zrovna pro ně to využití naleznete.